Takže jo, tady Monos, a mám tady další video. Bohužel od minule jsem dranknul na Lemko. A co si pak si chtěl říct? Teď jsem chtěl říct, že bychom jako mohli dát nějaký, jako přezdívky, jako je nějaký, že třeba no, teď jo. Třeba okurka. Jo, tak, no tak jo. Ale tak, tak musíš na mes napsat, kde okurka. To je jedno, prostě si uděláš salát z toho. Nice, jo, perfect. Počkej, já jdu otevřít. Oh, byl zlatý. OK, tak boring. Nikdo nemluví? Hello guys. Hello. Aha, tak solo Ačko. Ne, ty seš Ačka. Na midu něco. Já jak main. Main? Ne, šel zpátky. Many main. Jo. Ty vole, on mi dá přesnou hlavičku. Mám minus něco. Ty vole, out A. OK, a ty dva se nám dřezu. Ty ve, no a tenhle, co dělá jako? Tak proč jde hrát, když má takový internet, ty vole? Se tam teď se skoro ani nevšim, jak to dělá. No, stupid game, tak 4v5 od začátku hry? To není perfect. Dobrý, tak tohle video 18+. Tak víš rovno, teď jsem slyšel good joke. Víš proč je tvýho cepty sexu zima? Protože leží pod nulou. Nice. Úplně nejvíc. 6 deseti maybe? No tak už líf. Mid? Main? Ne, Dani! 20 HP 1. Tak tak a nestřímujeme. Jo, teď se taky hraje v finále Major. To už nějak ignor, ne? Jo. Tam hrajou ty ve nějak ends. Nice, aspoň kill. Minus jedna týpek od nás, nice. One half. How? Když chcípnu. Jako nikoz. Nevím. On a hlavně, že otvírá stickerky, ty vede bílek. Ale prostě, aby se bajnul internet normální? Ne, prostě. Ne, on si bajne stickerky, jo. Tak prodal, okay. On prodal internet a koupil stickerky. No, ne? Asi tak, no. Stupid, kdyby jsem bajnul třeba omáčku. Doufám, že get it. Dal bych papriku. No, papriku, no. No jako, tak to už je jasný, kdo to asi je, tak nebudu to, no. že bych si dal... Nehraj M4, já, AOK je lepší. Já pak budu hrát AOK. Já budu hrát AOK. Jo, main. Ty vole, všichni, i tam proběhnul bot, kámo, doleva. Two main. Flashly. Nice. Co tam šlapou? Je tam AKáčko? Nevím. Molotov. Flash. Ty vole, to jsem hodil já! Jsou tam 3 main. 50 HP. Ty vole! Ty vole, jak skočil? Počkej, on mě zabil tímhle? To je nějaký dobrý. Prostě jako tenhle fakt useless, ten fialový třeba.
Hele, pojď. Tam, jak to se dělá? Ten má 50 ten vpravo, no ty ve. Ten fialový. I think he's restarting his connection. Takový hate prostě. To je blbý ale teď. No tak jo no. Ty vole, to mi tak nebaví, když to dáte. Ne, mě nebaví, když ten guy prostě dělá tohle. Nakupuje další podle, kde to bylo. Tak jestli jo, tak prostě kick a lomeno ban. No. Lomeno dám ti ban. Timeset day. Ne, timeset night právě. Timeset Friday. Tak bych třeba páčku tady, abych měl álo. Páčku. Spíš abyste měl zeleniny. Salát bych si dal. Teda ne, počkej, wait, no. What the fuck, okej. Okej, ty bys si dal salát? No. Only papriku. Tak. Jiroko, jsi radši s okurkou cuketu, nebo rajčátko? Okej, nevím, jestli se chytám úplně, ale... Cuketu znáš? Rečátko, ne. Jo, okej. Počkej, co? Cuketa je druhá paprika? Jo, cuketa je od papriky, ano. Jo, dobrý. Počkej, ne, jako od papriky? No, jako by... Jako kamarádka papriky? Yes, kamarád papriky. To si dám já. What the fuck? Ty si dáš... Ne, what? No papriku? Počkej, paprika. Paprika je... Tvoje paprika. No, já... Paprika? Shut up! So main. Yeah, main. Squeaky and main. Pojď, boost sem! Ne, pozdě. Pojď ještě jeden, padema. Nice, what the fuck? Jak jsme mohli zabít tolik? Dobrý, už má posmán v pohodě, ne, debílek. A stejně otvírá dál. No tak, pojď, clutch, please. Vinyl ještě, no. Okej, tak si to ujistíme si to. Paprika je tvoje paprika. No, paprika u tebe je paprika. Počkej, paprika je... Libeň paprika? What? No, paprika je... Paprika je ze třetího světa. Počkej, mám Vinyl lava. Jo, okej. Takže... Dramy paprika. Jo. Počkej, aha. Já myslím, že právě paprika je, jo, dojde. Teď jsme koupili dvě Avo na Jáčko, tak to je ideál. Tak kam jdeš? Nechoď auto. Jedu helpnout mid. Aha. Tak dva auto. Nechoď auto! Ale tak, okej. O, boost. Bobby. Máš garáž? Nice. Bčko. Nice, konečně něco vyhrajeme asi. Je tam bomba. Jo,
vole, ten debil mě hitne prostě v cestu. OK! CT? Jo, to se může stát jenom mě, tohle. Takže dva mají ale. Dva nebudu mít já. Mě poser. Já budu mít. Dobrý. Pr. Máš tu kopsi auk prostě. Teď je to všichni hrajou auk. Já bych šel echo. Nice, prostě. Nice. OK, tak paprika vyřešená. Okurka teda kamarádka, papriky. No, no, okurka je ode mě. Jo, och, tvoje okurka, OK. Jo. Paprika. Takže cuketa je od. Cuketa je od. A cuketa je od papriky? Yes. A rajče je od okurky, OK. Yes. Mid asi, oni, proč nikdo není na midu? Pozor, dvete, dvete. Moli A. Squeaky, out squeaky. Aha, OK. Ne, ne, to jsem neviděl. To jsem viděl, mám to celý na video. Ten guy pořád potvírá ty vole stickerky, ty vole. So it's A, yeah? OK, thanks. Takže nevím, jestli salát, okurka. Tak salát. Salát jsou všechny, že? No, tak salát můžeš jenom pár ingrediencí. Ne, no, já bych si až... No, tři ingredienci. Ne, počkej, vej. Dvě jenom, že? Jo, jo. Tak můžeš si až ty, že? To jak to... OK. Já si čtyři dát nemůžu. Tři, maybe, max. Ty můžeš čtyři. What? No, why? Protože... Jako tak obviously, jakože... Já nesmím saláty s okurkou. Tak to asi ne, no. Jako? A po papr... teda... Po cuketě se mi nedělá dobře, no. Tak to mě taky úplně, ne? Ale okurka je dobrá z cuketu, prej. Can I go, prej? Tak jo. Ale jakože... Jakože cuketa, jako... Good spodek, no. Yes. Prostě odkroj. Night A. Odkroj to špatně. Tyve, many A. Tyve, oba, dva mají 30, ještě jeden málo. Ne! One more roll. Kolik měl? Já minus, to byl jiný, ještě. Two main, one squeaky. To jsou fakt, you stupid, useless. Mě by stačilo asi... Tyve, já bych sám paprikový salát, jo. Jste spoustu papriky. Tak neznám. What? How spoustu papriky? How? Jak je to possible? Nice. Já to mě asi málo. Tohle video bude úplně nejvíc weird pro ty, co to skoro co koukají prostě. No hlavně když CSko 1.5, já tady 3.6. 60, 69 ADR, tak... To pak musíme pustit, až někde budem, jakože s klukama, a říct jim jako, co je co, a upojme. No dobrá, to je guess, co je co. Jo. To je kouknout. Je. Prostě na sílu, co je co. Ne co a co je kdo, ale co je co. Prostě 10 minutový, 10 vteřinový delay, prostě mezi tím. Musí to... O! Oh. O! Oh, nice! Plus. Jo, jo, hele, můžem si vybrat. Můžem do Stormu, nebo do PNG. Jména? Alfio nábřeží a gymnázium yeah. Českovicka. Jo, toho Stormu jsme chtěli. No, chtěli, no. Že... Proč tohle udělal? Proč? Kdyby use? Jo, no, nevím, asi... nechápu. Počkej, bude první. Tak 8000 no drop, jakože no. Ty vole.
Fakt stupid, už mě ser. Já nevím, a co on dělá, oni prostě... Jsi moc good, co? Třeba pushnu dveře, secretly pushnu dveře. Takže za sebou zase zavřu. Tak, ty si počkej na ten kill. Med. Highway. One is squeaky, half HP. Prostě on ví, ty vole. Byl. Ty vole! Že se na sílu střílíš? Jsem prostě myslel, že už jde. Vždycky se rašnou, má padé prostě. Aha, už tak ne. Nice! Jo, dobrý, main! Ne. Ten molotov debil. Tve, pojď zabij ho. Stupid, mega stupid ten fialový. Nejlepší od nás ten, to je fakt, to je hrozný. Skurvená zelenina, ty vole, kazí všechno. Mal. Yes, ty vole. To už to vtipuje mě, jo vlastně, ne, tak jo. No jak to uděláme teda příští týden? Půjdeme na Zaja, před ním se nějak sundáme. By se dovede na sílu. To nevadí, že jo. Okej, okay. Jakože jo, já mám ten Jäger, že jo. No dobrý, jenže tam trošku vystřízlíme a tam nebudu zase jako ve stromu bájovat nějaký chlast. Musí se hodně sundat. No to nejde, já jsem jako tam taky prostě ve tři už byl zastřízlivý. A to mě tam ještě Cuketa, nás tam prostě 2 kila a jsem koupil 3 Jägery a ještě jsem musel doplácet. Tak víš co uděláme? Jsou na medu, help. Guys, ty. Flash aj. Oh, ale já se zase koupím AVO a zase umřu, tyma, to není možný. Kde? Bčko jsou, plantly Bčko. Vem to AVO, prosím. A on mě zabije také z boku, prostě, no tam prostě. Connector. To asi taky dají, ne? Jo, tak to nedají, ne? A nedrop? Ze zadu? Cíká, ze zadu? Klasicky. Iko? Já jdu deagle, prostě aspoň nějaký killy dá hezky. OK, tak já se odpovím. No nebo vlastně ne, dobrý, já vím jak to uděláme. Pak řeknu, fakt já na okoruce bajnu to a ona to přinese. No tak to si nechám ale jenom pro nás, nějaký víno. Počkej, wait. Jo, počkej co? Jakože... Když vlastně maybe okurka not pustí, because rodiče už doma a... Jo. Nějaký lie. Máš říct paní okurková, pane. Jo, to je skurvená paní okurková. No, teď ti prozradil si, no, co to může no, být. Já jsem dával okurku s paní okurkou, teda salát. Okurkový salát. Jo, okurkový salát. Jsi... já, to je full family, ale okurkový salát. No. To ne, to zas ne. No. Mistr okurka, no. Mistr okurka. Tak to ještě Max. Ty ve dajni, nula! Jebe ti. Ach jo, zase to zadu, ty ve. Dobrý, 9-1. Já už na to seru, teď jde svým dajnu, jdu na mid. Na midu mě nemůžou zabít. Takový pravidlo, na midu nemůžou umřít. Jo, tak to chci vidět. Já nevím, on tam bude ten guy asi, ne? Já jdu pušnou Ačku.
s Alem. Jak to, že mis? Dobr. Já jsem věděl, ne? Kam koukáš? Med, ale nekoukám bus. Kvědej, nekoukám nic. Flash A. To jsem tam měl asi zůstat, co? Jestli. Jo, smoke. Wait, what? Lisa smoke. Flashbang. Molotov liáčka. Já i jdu kam koukat, protože... Jenom aby... Nejpřijde tě... No, just wait. Oh, toxic. Okay then. It's gonna be B. Okay. Pojď nějaký úplně sicko kill. Sick kill. Sicko mod kill jsem chtěl říct. Je to bude k toxic. Kde je ten debil? Okay, on to přežije. Nevadí, vyhráli jsme kolo. Díky mně, že jo? Aha, dva kill jsem dal. Já tak je dobrý, tak to jo, tak díky nám, tak jsem to chtěl říct. Tyve, to bude ale extrémně náročný. Why? Tak od 9. Počkej, no od 9 do 10, do 11 mega mošpity. To je právě nejvíc. Pak v chillu a od 2, co to je za smoke? pak... Prostě úplně vyrušil, co to je za smůj. Pak zase od 12, tyve, do 5 mošpity. One boost? Teda prostě dance. Jo, tak se zase prostě sděláme mezi tím chillem. A pak půjdem tam, že jo. No, chill, ale jakoby... No, tak o to je. No, kde ty? Main. 11. Main? Nemůžu tam být. Pojď, pusť mě tady. Tak tu bednu. Ne, dělej, není. Já jsem to molotovnu tam. Kouknu ještěrku. Tam hovno vidím, ale. Seems like fake. Careful B. Podle mě prostě fake. Yes, maybe. Tak ať ten orange mi tam zůstane. Okay. No, a neodcházejte všichni. Na midu je jeden už. One B. Okay. To by rachilo. One is main, I think. Zůstaň tam, musím to mát. Jo, teď 5 sekund. Jo a jo. Lalo. Dobrý. Tak ještě vyhrajeme. Jste třetí kolo jsme vyhráli, tak ještě vyhrajeme. No tak jakože už jsme něco vy... Třikrát jsme vyhráli na čas. Třikrát jsme vyhráli na čas, tak to jako, trošku jako nedává sebevědomí. To je taky debilní smůl. My co? Pichni? What the fuck? Nekoukám main, ne? Ale něco sem letí. Something mid.
Pouk sem letí, main, něco. Jo, it's main. Ty vole, celý flashlight. In front of connector. Two guys. Seems like it. Yeah, main also. Už pušilo mate, jo. Vyběhá Ačko, vyběhá Ačko. Ty vole. A pletli. Šest jsem ubral ve tři. How? Tak molotov maybe, ne? Jo, molotov si. Asi šest, asi třikrát AON za šest. To je divný, že jak jsi to řekl, tak nás dali všechny, ne? Nekopím ten auk prostě. Jo, maybe, cukr teda, tak to asi by se mi fakt dala, ne? Já vím. Asi bych chtěl, abych si eatnul. A já nevím, jestli chci úplně eatnul. Protože mi cukr tam asi nejde. No, víc, to není, když oholíš, teda jako osta struháš. Oholíš. Jako, jde to udělat nějak, aby to byla dobrá? Ne. Ne. Právě jedině ve formě salátu, podle mě. Je dveře, že? Squeaky one? Dá jenom drezy. Tak to jo. Smoke say. Main, vlevo. A má. Ty vole, má 20. Má 20, ten má 20. One is 20 HP. Jo, snad věříš, ten na hovno pozici. Tam pak ještě, jak se baví já docela, i když to umírám, ale baví. Čekaj, já se podívám. Byl mutovat, abych nekašlo furt do videa. Mutovat? Yes. Dělám se jako mutovat, je prostě anglicky, přízvuk, mutovat. A opět, what the fuck, please stop it. Please, že to není, jak si myslím. Jo. Že to je jenom joke. A pak z toho vylezlo, že to ještě horší. Je, no tak, no. No, doufám, že už, že ne teplota zase. Teď potím, jak jde to. Já se taky potím teď. To změř ten teplotu zatím. What? Tak maybe poslední kolo prostě eco, tři lidi, stupid. No a jo. To už se nevrací. Ty vole! Kde jsou? Jsou out B, half HP one. Je tam na Bčku už. Teď zrovna, když to tak hezky vymyslím. Ty má o mě slyšel, to píče. Hej, podívej se na mes teď. Because tohle maybe pass. Tři dvanáct, no. To je jedna ten do toho stormu? Do toho, tak... OK, to. Tak vypadá líp. Ta druhý, to v tom PMku. Tisíc jo. Lidí interested nebo going? Jo? 948 lidí. Ty vole, tak to ti jebe třeba. Ana, je? Je. Od Honzíka. Od Honzíka? Jako, nějaký guy? Počkej, joha, to, tak tam budou tyhle ty. Wait. Help. Jo, jdeme mid, sorry, že jsi. Mid jdeme? Jo, jsem na midu. Mě ty teplotu furt.
see collect the things for the information. No. Aha, no tak to nemá smysl asi. Počkej, mají se boost, ne? Ty vole, mají tam stojí oba a jeden zaleze. Druhý vyleze z druhý. No, tak to se dám paralel na noc ještě. Kolik? 38. Pussy stupid. Na ten pátek už chci být fakt rady. Hlavně budeš mít prachy, že jo? Já ti dám ještě 250 za ten lístek, že? No já musím ještě vybrat a tak. Because v PM-ku prej šatna prostě moc drahá, takže... A kolik tam stojí? Nevím, prostě jsem dal kilo za šatnu. Jako za kolik? Za 3 lidi. No, ale za 2 ty. Pade, potom stojí šatna, protože jsem dostal 2 nálepky na 2. Na 2 ramínka. A já úplně nevím, že kilo? A... Děláte si prdel. A oni úplně... Cuketo? Pláč do kůže. No právě to jsem zaplatil a pak jsem přišel jakoby dál a tam až se kupoval lístky a najednou okurka podala prachy a... Tak okurka podala furt prachy. To právě že pak ne, pak už zase Cuketa dávala prachy na chlast, takže prostě to... Má jeden, main má jeden život. Prosím střelit do smoutu. Je mrtvý. Jo, ok. Nice, pozor, baby. Pozor, pravo, ne, sorry, já nevím, jestli se dá, jestli tam... No když tady ho zabili teď. Ne, že v maině ještě jednou. No náš, no. Jo, dobrý, sorry. Já jsem... Se koukám na tu minimapu a stejně nevím, jestli to někdo jednou. Jsem mrtvý. Okej, B-hop. Jsme mrtví za 5, 4, teď. Když je? Je plantnul, dobrý. Aha. To by nesměl být debil a plantnul třeba. Takže tak to bylo. Fuh. Pindě, flash, molotov, easy game, tohle teď. Aha, 14 přes. Já mám abo, ale takže. Takže easy, teď dám kill. Nazdar. Uhni, fat boy. Okay, what the fuck? Car? What the fuck is going on? His car! What the fuck? Ma'avo, he has an op and he's going to save. Tak se jednou Avo, dobrý. Ne, tady bude čeho teď. Počkej, to nepřeží, jo. Mm.
můžeš dropnout, jestli chceš. Jakože by se skopil Avo, ale tak. A teď se zahrál dobře s tím, tak. Já jsem nějak obědu, prostě. To je poslední, to, co jsem měl, oběd, prostě ten Čínu, ne? A prostě jí krkám. Tak Číňa, to je. A... OK. A... OK, tak nic. Easy. Počkej, aha. Vyhrajem. Takže jen já daj, no. Bohužel. Tak, teď jdu zase ukázat tohle. Blzneš? No nevím, no. Tak jo, no. Dobře, busnu. Že Ptezen je teď prostě úplně poslední, teď musíme každý víkend prostě chodit. Chodit to, protože pak už končím. Pak už co, jo. Na to nechce asi taky boost. Ty vola. Asi stakli boost. Jsme tady tři prostě. Říkám, že jsem staknul boost. Okej, okay, je jeden už. Kde tam debíle? Oh. Ouch! Oh! Okay. Sorry, I didn't check that. Já jsem týpka mega nabejtil třeba. To ale si nechám. A jdu dát kill tak rychle. Šup, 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 šup. On mi ten stupid zelený, ty vole. Se musí hodit tu bombu zpátky. Tak to je, no dobrý, granát napadá. To píči. Už mám zase bombu, ne? Tam jste šloši. Já bych s váma chodil. Když tady moc stále nechci, tak... Jdu Ačka. Dobrý main pushing. What the fuck, prostě... Aha. Hej, flash, sorry. Pojď mě... Pojď Ačka, asi. Might be something main. Yeah, yeah. Pustneš mě? Tak měj bombu, ale. Aha, oni to rushli, bro. Je ve smoku, debíle. Oh, no. Oh, two way. Nice. Ty vole, takhle? To je fakt hajzl. Kde? Wow. Wow. Konektor. Pojď asi z midu spíš. Jo, jde z midu. Nice. Tady to vyhrajem ještě, vyhrajem, vyhrajem, vyhrajem. Já doufám. Chodí to až tak teplně, ne? Zabijte ho. Typy tu, highway. No. Je tam molotov radši, maybe. Já nemám molotov, jo mám. To je, vidím co máš, ne? Třeba big dick.
Ty vole! Běž Bčko. Asi čistý, be square, byl by. Jo, tam ten je tam nebo, jenom heaven může být. Mám štěstí, teď. Daj. Ne, jsou Ačko asi. Ježiš, ten je fakt stupid tam. Dobrý. Je auto, auto. Car. Nevermind. Tak ne. Počkej, what the fuck? Sorry, jsi dál, to byl dead person, promiň. Tam byl dead person prostě, já myslím, že to je auto. Že to je auto. Až to je auto. No tak, byl tam dead person, myslel jsem, že to je auto. Zítra už řidičák úplně, nice. Jakože už, jo, nice. To je to já teď, já asi nebudu odvolávat jízdy, já mám, který mám v úterý. Tak to když tak. Jako se po to bych ale nejel radši to. Jo, to ne, ne. Pust, pust. Tak příště. Jo. Je v mainu, je v mainu. Určitě? Jo, slyšel jsem jak tam naběh. Že asi vpravo. Tam... Pojď tam je smoke, tak může být nějak v tom smoke. Já jsem debil. OP. Tak je pořád v mainu asi. Bombí. Není v mainu, kouknu se, jestli není v tom mainu. Guys, please come with B. Tady. One more heaven. One more heaven, he's half HP. Se Glockem skoro rozjebu všechny. Ježiši. Nice! To bylo dobrý. Jsem nevěděl, že takhle blízký. Someone... You can draw me. Or... Okay, I'll take Ork. What do you need, man? Tyve... A ukrači, proč mi dává... To ještě horší zbraň. Nice flash. No, to nepůjde. Já tě jdu busno, jestli chceš. Jo. A tam je to stejně smoukli. No! One is pushing doors. Ty vole. Pojď. Ty pičo! Nice. Heizl. Ty vole, oni to rushnou. One is close, eh? Jo, oni úplně mega rushy. Not through the smoke. One is mid and one is... I don't know. No, hrozně málo. One was squeaky, so be careful. Oh my god. Do you wanna have enough flash? Wow. Heaven, heaven. And... what is it? Forklift. Eco prostě prohrajem. Jo, kam mám klinče. Kde? Za tebou. Ne, mrtvý. Je na sajtě, no. Já tady nahoře. Já už půjdu možná sekund. Do... No time. Musíš půjš 20 sekund, jakože. Ty vole. Nahoře, zabil toho. Zabil, v heavenu zabil. Nice. Jo. Okay, ty vole. Close, dobrý. Way too close. He doesn't need them, okay. Já mám měl svůj safari, než to je krás. Dám bad. Tak jo. Fast? Cože? Fast? To fast. Fast.
Oh, one is sight. In the corner, in the corner. Nice, to bylo one. City. Moc, to bylo na něj, ale škoda. Pojď plant. Heaven. Jste proč... Nice. Please. To drama. To dva ještě. Smokni to. Aha, nemá. City. Oh, that... Oh! To je škoda. Jak jsi našel úplně? Ty nohy jenom. Mhm, to je pro. Podle mě asi oba city. Ne, to je stupid. Ať kouka. To je fakt stupid. OK. OK. Teď jsi defuse? Ale. Ty vole. Jestli tohle vyhrajem, tak... Tak napíšu, napíšu... No, promise, no promise, no promise. Nic. Tak ask, tak OK, když to vyhrajem, tak... Tak když se fakt sundáme, tak ask. Napíšeš mi melounu OMC. Ta reference ještě melon prostě, jako bitch. OK, tak jo. Podle mě guys, co na to koukají, úplně confused. No, úplně že. Jo, víme kde je. One is forklift. Koukám auto. Auto, push, I'm smoking. Tyba, já ho netrefujem. Ubral jsem auto, je na sajtě. Dobrý, nej. Flashing car. What the fuck? Jak se vzal tady do píšky? Main is controlo, main na ní. Flash your highway. To znova main. Maina. Ty vole. Je tam AVO, jo? Op main. Může mít AVO. Nemá AVO. Já nemám na AVO. Já jo. Kupneš to? Jo, aha. Don't buy, I have so much money. Okay, just drop me an AK. Thank you. Ty já vůbec neumírej, my máme prostě 16 000 v oba, tyhle. My tady jediný 22 smrdí prostě. Jo, jo. Perma dead prostě. Highway 1, or white box. Konektoru nebyl? Myslím, že on to smoknul tam. Jo, nice. Nice, tak pušem Ačka, Bčka. A CG. Let me smoke it. I want to vents. Pojď plant. No, já nemám bombu. Kde je? Na někom spadla ta bomba. Place bomb. Ty vole, tak tam už nejdu. Orb heaven, never mind, not orb, but heaven. Ty vole, já jsem se zrovna... Jsem přibyl, tak přibyl, jsem dával molotov. Nes molotov? Hm. Hezky, nice. Tyhle neprohrávám. Ale začínám se trošku bát. No já jsem ti dropnul AVO. Jo, sorry. Co je AKáčko radši. Co? Jo? Mhm. OK. Já jediný AVO teda. Jo jo, tam. Právě je pro to víc ideálně. Tak já prostě Pika. Pade všichni, 16 000 skoro, jak pade. Já nemám na granáty, že to jsem postal. Ne? Nice.
chci boost. Flash, flash, main close help. Jde do dveře. Heisel jeden. Highway! Aaaa, já mám 13. Neumírej. Neumírej. Ježíš, how se tohle mohlo stát vůbec? It's like main? Ne! And heaven, I don't know. Yeah, he's forklift, nice, let's go. Let's meet this shit. Já to nemluvím. Já nemluvím do té hry. Ne, nemluvím. Ty skoro nikoho nepotkávám. Se bugnul tlačítko, proto. To je úplně jedno, ty ve, poč! Nemus. Jeden drop. Nechce mi ten je pust, no? They will be pushing, I think. Be careful. Oni ho půjdu jako pushovat, podle mě, takže. Jako bych radši neboostoval. Molotov main. Pojď, já tě boostnu. Ok. Třeba budu podboost nebo něco taky dělat, takže. No, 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 mid čistý. Do Bčko. Tady nechci být sama, ale zase. To mě nelíbí. Oni jsou ale všichni Bčko, ne? One way main, main teammate. Já bych šel Ačko. A když se tam tak sedete na to Bčko, těch koukám. Aha! Mate jeden, jo? Heaven one. Mě boostnout do... One side one, attention. Side's clear, come. Okay, one side down. One is heaven for sure, and one is city for sure. Nice. Jsem posral. Je. Yeah. City. Last guy is city. Ty, to je flash. Au. Pojď boost. Nás obešel. Aha. To mě třeba nenapadlo, že může udělat. Prostě vůbec. Jo, tak jo, poslední kolo. Ty vole, tak. Dropni... Ne, tak řekni. Dropni list. Avo, ještě. To je jedno. Já nechci avo už teď. Tak pojď! Fufufu. Promelon, ty vole. Promelon. Ale remi zase nepočítám, musí být fakt win. One is A-side. Forklift. Ty ve, to je tak na hovno smoke, co tam hodili? Nehodil někdo na hovno. Flash in. Oh. Je nás, je nás, je nás. Tak, tak, tak. No, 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 no. Ne, hlídá main ti. Kouká main, skor kouká main. Skor kouká main, dobíle. Forklift. Inside. Nice, let's go! Ale teď těším se na pátek. No, ale ten comeback, tak to je šílený, ty ve. To, za to, tohle to bych chtěl supplím zpátky. Bylo hodně good, bylo. Tak nic, ale...
55 minutový video, myslím, že tady to video líbilo. Jenom ty výhry, čemu ty výhry, zase to úplně... Perfect. Ach jo, tak jo. To je kolik, to je tak 12 kol za sebou, ne? 1, 2, 13 kol, 13 kol za sebou jsme vyhráli prostě jenom. Ty ve, tak to je šílený. Ujmě se doufám příště, follow v Instagramu. Tahle hra byla lepší než Major, který teď se hraje v finále, nějaký trapný. A see ya.